Určitě nastává něco, co jste ještě neviděli a co dlouho nevidíte. Takže s těmi, kteří tady dneska nejsou, natáčení bude povoleno, ale samozřejmě bude dostat nějaký peníze, takže kdo bude točit, bude platit potom bezpečně. Takže rozmyslete si to, ale já si myslím, že to natáčení bude stát za to, takže protože prostě ty peníze nejsou všechno, ale to, co natočíte, to už nikdy nesmažete a to bude opravdu nádhera. Takže, jak jsem říkal už v úvodu, možná jste mě nikdo nerozumí, tak minule jsme tady měli výroce z Prahy, kde jsme tady dělali nekonečného. A jak víte, ten nekonečný byl sice úspěšný, ale my jsme ho použili potom při vyslovicích a prostě cokoliv jednak. A tam mu zhořela hlava. Takže on už prostě nechce vystupovat s danem nekonečným. Takže jsme přemýšleli, jakého dalšího umělce povolat po Vřesovici. Jak jistě víte, tam stalo se tam, že potvrdit ten náš rozpočet není nijak velký a když jsme u toho rozpočtu, ale to necháme později. Takže jsme šáli do vlastních řad. Jistě také víte, že v letošním roce byl 15. Všesokolský sled a tam vystupovali muži. 16 mužů z Vřesovic vystupovalo. A protože tito muži už mají své vystoupení za sebou, tak jsme chtěli, aby tentokrát to bylo vystoupení žen. Takže jsme požádali naše ženy, to nejkrásnější, co v Vřesovicích máme, aby si připravili své vystoupení. Ještě nikdy se nestalo, že by sklep byl při vystoupení zamčený a proto si myslím, že značku. Asi můžeme začít. My máme značky. Ty si to nepojel, tak stejný. Založeme, aby jsme mohli natáčet. Ten předposlední. Tak, výborně. A pokud mi pomůžete, tak bychom zavolali Vřesovské akvabely. Pan Karlička.
vlastně představit naši trenérku plavčici, to je Honza, to je Jan. Takže děvčata, držíme vám palce a myslím, že to brzy dáte.